Středočeští zastupitelé schválili na svém zasedání strategii rozvoje sítě škol a školských zařízení a jejich vzdělávací nabídky do roku 2030+. V obecné rovině strategie vysvětluje, proč jsou nutné dílčí změny a představuje jednotlivé kroky, jak zvýšit kvalitu ve školství. Jedná se o určitý náhled na naši roztříštěnou strukturu ve Středočeském kraji. My totiž máme velké množství škol, relativně malých a málo naplněných. My je nemůžeme profesionalizovat a vybavovat moderní technikou, protože jich je prostě bohužel příliš. Takže dojde k určité koncentraci, sdílení a specializaci těch škol. Máme oblasti, kde ty kapacity jsou opravdu velmi dostatečné a zase, jak jsem říkal, Praha Západ a Praha Východ nebo ty přípražské oblasti, tak tady je zásadní nedostatek některých míst. Řada velkých školních areálů na území kraje je dnes ve špatném technickém stavu a mimo jiné odborné učebny mají mnohdy desítky let staré vybavení. Velká část strategie se věnuje střednímu a vyššímu odbornému školství, které se z hlediska kvality v mezikrajském srovnání pohybuje na spodních příčkách. Dojde ke specializaci těch jednotlivých škol. Často se nám stává, že v jednom městě, v jednom okrese poskytují podobné vzdělání naše školy. My potřebujeme, aby například zemědělská škola se specializovala na moderní, precizní zemědělství a neposkytovala třeba podnikání, což může splňovat třeba obchodní akademie. To znamená profesionalizace a částečně i sdílení těch odborných kapacit, ubytovacích kapacit. Máme někde lokality, kde jsou 4 internáty, z čehož potřebujeme třeba jenom 1 nebo 2, ostatní se pronajímají úplně zbytečně. Někde máme školy v pronájmu, někde naopak zase naše školy pronajímáme, takže jedná se o nějakou racionalizaci celého toho systému. Středočeský kraj má na svém území nejhustší síť škol a školských zařízení ze všech krajů České republiky. Cílem nové strategie je zvýšení kvality a také efektivity vzdělávání. A to jak na jednotlivých školách, tak i v rámci celého vzdělávacího systému v kraji. Dagmar Kopečková, Televize Praha.